Tak čau, tady tady je Michal, vítám vás u tohoto krátkého speciálního informačního videa a o co v tomhle videu už se to asi poznáme z názvu videa a půjde o to, že pozítří, čili to znamená v pátek 9.10. zhruba od 15 hodin proběhne na mém YouTube kanále Gojo 488 livestream jako taková děkovačka za přesáhnutých 500 odběratelů, takže budu rád, když tam přijdete, když vás tam přijde hodný množství, budeme to teda točit se Zekrem, protože Zekrem na to má dost velký podíl, jsem tady tu hranici přesáhnul, přece jenom většina aktuálních sérií je točená s ním, takže tam budeme se Zekrem a budou pravděpodobně všechny naše série, čili to znamená Let's Build, Survival, potom Hardcore a možná dáme i nějaký parkour, takže ještě jedno opakuji, v pátek 9.10.2015 zhruba od 15 hodin na mém YouTube kanále livestream. Odkaz na ten livestream najdete v popisku tohoto videa, už tam teďka bude vytvořený, až tady to video vydám, takže tady se na to můžete nakliknout a popřípadně tam už rovnou dát like, když budete tak hodný, tak jo. A já doufám, že se vám livestream bude líbit, celkem jsem si musel hrát s nastavením OBSka, takže doufám, že to patřičně oceníte a ještě jednou teda po třetí v pátek 9.10.2015 livestream na mém YouTube kanále. Livestream začne zhruba v 15.00 a počítáme, že by to mohlo tak ty 2-3 hodinky, maximálně 4 trvat. Ale 4 to už je hodně velký maximum, to spíš ty 2 nebo 3. Tak jo, a to bude pro toto informační video všechno, já se s váma loučím a u pátečního streamu ahoj.